Thank you.
Já myslím, že fermita. Tak a pěkně řetěz mezi nohy. Thank you.
Thank you.
Vítka. Jakýho? Smednýho. Ne, tady je du... Tady je Dubí. Takže Eva a její pasák? Po včerejšku absolutně. Včera nezvládli ani těch pár piv a tři večer. Takže toho pánky tam čtvrtaci, dolů kolik, nebo tak 2,5 hodiny. Dvě a půl. Dvě a půl. Dvě a půl. Měla spadla pěna. No, ne, dáme si tam dohle pivo, ne? Jsme se dělali hodně dlouho. Šup, stávat. Hele, já jsem si dělal tři kamery. Do pása. Já tady nechám 2 korunu a třeba je to na vám, ne? Vítám si pro mě spěchu. Thank you.
Já mám slabý srdce zase. Kdybych mě brzo skočil. Já říkám, nebudem říkat, že čekáme na autobus, tak čekáme na Já jsem se tam dostala. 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 Já jsem se t